Ahoj, my vás vítáme u dalšího onlineového sestřihu po soboty. Tentokrát jsme si do studia pozvali Zerops a zástupce vývojářů a myslím si, že se máme na co těšit. Ahoj, Srigi. Ahoj tě všetci. A ahoj, kluci. Můžete čau, se ahoj. Nám trošku... Čau, kluci. Tak, a můžete nám trošku představit, co vlastně Zerops je? Jasně, a... Jdeme na to. Zerops je pro vývojářská PaaS, Platform as a Service, což v podstatě znamená, že je to typ hostingu, který je vyloženě zaměřený na to, aby se vývojáři nemuseli zaobývat infrastrukturou a mohli se primárně soustředit na kód. Co se týká Zeropsu samotného, tak čím se liší, tak je za nás vize unikátního mixu developer experience, což znamená, jak dobře se ta platforma používá vývojářům, a jaký tam má možnosti extensibility, jaký API a tak poskytuje. Flexibility, což znamená poskytovat co největší šíři funkcionalit, ale zároveň se neplést uživateli pod nohy. Škálovatelnost, což znamená, že máme ambice být schopný škálovat do opravdu velkých projektů. Myslím, že třeba co je v rámci České republiky za větší portály, tak to by klidně mohlo na Zeropsu běžet. A finálně taky, což je jedna ze silných stránek Zeropsu, tak je to cenová dostupnost. Takové menší představení toho, v jakém stavu je celý trh s možnostma, jak hostovat aplikace, tak primárně je to samozřejmě dominovaný tady Big Cloudem, AWS, Azure, Google Cloud. Pak je tady čtvrtina trhu, což jsou v podstatě custom řešení, ať už máte manažované řešení od nějaké firmy, nebo vlastní VPSky, VDSky, na kterých si to řešíte sami. A finálně jsou tady tyhle ty dev-focused PaaS, kam patří i Zerops. Ty dělají aktuálně cca 8% trhu, co se týká tržeb. Přestože tyhle ty platformy se zdají extrémně populární, což znamená, že mají miliony vývojářů, který používají, narejzovali strašné množství peněz, tak tady v posledním survey od Stack Overflow tak pořád zastupují úplně miniaturní procento v popularitě. S tím, že to jsou zástupci taky novější generace a Heroku je tady takový old school, který má 8%. Každopádně pointa je, že miliony vývojářů a přesto malý procento trhu, který to reálně používá. Trošku rozpad těch segmentů a v čem jsou vlastně silný, tak Big Cloud, tam je to jasný, množství služeb a množství věcí, které jdou u nich provozovat, je naprosto šílený. Vzhledem k tomu, že je to takhle šílený, tak často taky člověk potřebuje najmout nějakého DevOps cloud inženýra. Takže je to částečně drahý i na správu a částečně se to může i při větších zátěžích dostat do vysokých cen, co se týká těch resources, které tam nabízí. Každopádně ultimátní volba pro kohokoliv, kdo chce vybudovat nějaký obří seriózní startup, to je asi jasný. Pak další část trhu jsou tyhle ty dev-focused platformy, které jsou často nadstavby v podstatě AWS, takže Heroku, a Render a myslím, že i Railway, tak všechny v podstatě používají jako infrastrukturu Big Cloud, jenom je to nad tím udělaný takový hezčí obličej, aby se v tom dalo vyznat, i když je člověk normální vývojář. Ty jsou pro vývojářský, což znamená, že je jednoduchý s tím pracovat. Často mají názory na to, jak se má cokoliv dělat, takže tam jsou takové omezení v tom, co s tím jde dělat za psí kusy, ale ultimátně je to takový super řešení v rámci tohle výběru. Pak tady novinka, extrémně populární, Vercel a Netlify, primárně pro frontendové aplikace, globální síť, serverless funkce, takže ve chvíli, kdy člověk je ochotný vyvíjet tímhletím směrem svý backendy, tak je to taky možnost. Plus, co se teď pozoruje, tak je v podstatě překrývání linií mezi tím, co je frontend a backend, takže se dá říct, že tohle jsou legitimní full stackový hostingový platformy. No a finální kategorie je, když si člověk pořídí nějakou vlastní VPSku, ať už tady v českých firmách nějakých nebo v zahraničních, což znamená maximální flexibilita, protože je to v zásadě jenom resources,
a dělej si s tím, co chceš dál. Máš tam Linux, nainstaluj si tam, co potřebuješ. Tady samozřejmě ty části se různě překrývají, určitě DigitalOcean tady poskytuje nějaký části s Defocus, PAS a tak dále, ale v zásadě jsou to, to čtyři hlavní segmenty hosting trhu. Teď kde, nebo ještě takhle, co se dá pozorovat teď na trhu, tak je to, to, jak jsem říkal, přerod frontendů na v podstatě full stacky, což má zajímavý efekt na to, že lidi znovu objevují starší platformy a starší jazyky, jako je třeba PHP, protože se zjistilo v podstatě, že znovu vytvořili kolo s tím, co teď dělají ty frontendové backendy. Takže Resurgence, tady Laravelu a podobných. A druhý teď kurz, kterým se ubírá diskuze, tak je to, že člověk potřebuje v podstatě jenom 5-dolarovou VPSku od Hetznera, a může si tam tady nahrát nějaký Qlify nebo podobnou platformu a v tu chvíli má v podstatě jedna ku jedný kopii toho, co nabízí všechny ostatní platformy. Toto samozřejmě není úplně pravda, ale je to to, kam lidi teď míří s tím, co je ideální volba na hosting. Tak a teď kde se teda nachází ZROPS v tomhletom trhu, tak dá se říct, že je to v podstatě uprostřed, protože to je ta naše vize, vzít si od každého to nejlepší a udělat takovou ultimátní platformu pro vývojáře. Je to vzhledem k tomu, že používáme vlastní servery, vlastní datacentra, tak jsme samozřejmě levnější než ty, kteří budou nad AWSkem, takže ZROPS je cost effective, dostává se to hodně blízko tady cenový efektivitě dělat z těch vlastních VPSek. Snažíme se být developer friendly a mít tam tu developer experience, která se vyrovná určitě těm s těm dvou sektorům. Postavili jsme to na vlastní infrastruktuře, nejenom té serverové, ale i tak, jak běží orchestrace, co za věci se dělají na pozadí. A díky tomu nabízíme větší flexibilitu v tom, jak s tou sítí jde pracovat, než třeba tady tyhle ty PAS a blíží se to spíš tady Big Cloudu. Využití na velkou škálu služeb, manažovaná infrastruktura jako PAS, škálovatelnost, jak jsem říkal, a plus to, že nabízíme unifikované environmenty pro různý stage developmentu. K tomu se pak dostaneme jako k vlastnímu bodu. Z jakého důvodu si vůbec můžeme dovolit být v této pozici, nebo jaký máme mandát na to se tam vůbec dostat. Tak to je tady naše extrémně divoká historie toho projektu, kdy ZROPS vznikl v podstatě jak nápad Damira Špoljariče, což je CEO a founder VZostingu, kterýho běží polovina českých e-shopů. A ta idea byla v podstatě jednoduchá. Vezmeme ty prémiový manažované služby, které tady nabízíme našim vlastním klientům a dáme je do platformy, která bude automatizovaná a která bude dělat to samé v té samé kvalitě, ale plně automaticky, takže tady nebudeme muset mít 50 Linuxových adminů, kteří se o ty klienty budou starat. Vývoj začal teda v roce 2019. 2020 se VZostring prodal Contabu, což je globální německá firma, která dělá levný hosting VPSek, což se zdálo jako naprosto ideální konstelace hvězd pro ZROPS, protože jsme měli know-how VZostingu a měli jsme globální infrastrukturu Contaba. Nicméně, vzhledem k tomu, že to byl obří korporát, který úplně nerozuměl naší vizi, naší řeči a decision makersi byli 5 úrovní daleko od nás, tak bohužel projekt v roce 2022 ukončili. Což moje první otázka byla, když nám to oznámili, OK, takže nám ZROPS prodáte. Na což s překvapením odpověděl, že ano. A tím začala dvouroční anabáze, kterou nebudu rozobírat, hledání investora, a aby jsme byli schopni tu platformu jako vývojový tým, původní vývojový tým, který nesl kompletní myšlenku a vizi, relaunchovat čistě za nás, bez toho, aby jsme za sebou měli tohle ten korporát. Tohle se nakonec povedlo, dokonce se podařilo dohodnout s Contabem, že si nechají malou část ve firmě a díky tomu budeme mít dál přístup k globální infrastruktuře, ale pojedeme se kompletně po vlastní koleji. Po dobu toho vývoje jsme investovali v obří úsilí v 10 lidech do toho, aby jsme tu platformu opravdu od nuly
celou vytvořili. Takže teď v tuhle tu chvíli, přestože launchujeme, nebo vylaunchovali jsme 2 měsíce nazpátek, tak ta platforma má za sebou dlouhý vývoj a je rozhodně stabilní na úroveň toho, že bych se nebál tam dávat cokoliv produkčního. Tak, teďkon šílená historie a teďkon aplikace jako taková. Jak jsme na tom s časem, jak dlouho jsem kecal? Hele, 10 minutek, skvělý. Tak ráda, tak teď se konečně dostáváme k hezkým obrázkům. Já si možná trošku zmenším obrazovku, aby to nebylo šíleně velký. Tohle je Zrobs, to je náš účet v Zrobsu, nás jako vývojářů. My samozřejmě Zrobs taky používáme. Máme tam všechno možné, od dokumentace, Wikipedie, Discord botů, analytiku na weby, open sourceovou, vývojový prostředí, aplikace, GitLab runy, takže veliká škála všech možných věcí, které používáme my sami pro vývoj. Každopádně tady jsme kvůli NETE, takže jsem si tady připravil na svém osobním účtu, jak vypadá takový projekt z ROPSu přímo s NETE. Projekt jako takovej na pozadí je v podstatě black box, což znamená, že je to privátní síť tvořená VXLANou. Je to síť grupama oddělený na úrovni resources, takže do tohohle projektu se zvenku nedostane nic, jenom to, co je tam povolený přes nějaký routing. Takže servisy, které jsou v rámci té privátní sítě, tak mezi sebou můžou v klidu komunikovat bezpečně, bez SSL. Je to prostě privátní síť, ve které si ty věci můžou důvěřovat. Takže první věc je, že spolu můžou komunikovat. Druhá věc je, že můžou číst svoje environment variables. Takže když tady mám aplikaci s PHPčkem, ve které běží to NETE, tak můžu komunikovat nebo číst, jaký access details má databáze toho Postgresu. To je rovnou můžu hodit do Envu a fungujeme to automaticky. Tenhle ten projekt, kromě těch uživatelských servis, který jsem tam vydeployoval já, tak se skládá z vnitřní infrastruktury, která se stará o load balancing na úrovni 3 a 7, což znamená, že z internetu něco jde do kontejneru, který má na sobě firewall a unikátní IP adresy, a tenhle ten kontejner to pak přeposílá dál do té vnitřní sítě. Pokud jde o HTTP traffic, tak jsou tam automaticky vytvořený load balancery, což znamená, že je tam automaticky vyřešená SSL certifikace a load balancing mezi různýma kontejnerem a vaší služby. Tohle to všechno je odstíněné od uživatele, takže o to se nemusím starat, to prostě funguje a já se tady starám jenom do služby, který jsem si tam vydeployoval. Mám teda PHP s Apachem, na kterém běží to NETE, mám Postgresovou databázi, mám Keydable, což je open sourceová alternativa Redisu. Tyhle ty dvě věci jsou kompletně manažované s ROPSem, takže to není jenom Docker, který se rozběhl s Postgresem, ale to služba, která na pozadí ví, že je to Postgres a podle toho se taky chová. Teď konkrétně to mám v non-HA, ale když to smažu a přidám databázi, tak si ji můžu přidat i v HA, což znamená, že Zrobs vytvoří proxy balancery a vytvoří setup, kde běží 2 read nody a 1 write, takže je to kompletně HA setup, který má velmi vysokou šanci, že i když se zkazí hardware nebo cokoliv, tak ta databáze bude běžet dál. Přidání databáze ve chvíli, kdy jdu přes interface, tak jenom o tom, že si vyberu, jaký resursy chci, aby ta databáze měla. Takže začít na 4 gram jednom CPUčku by běžela v HA a tím je vytvořena, respektive tím se začíná vytvářet. Druhá část vedle těch manažovaných služeb, tak jsou služby uživatelský, což znamená předpřipravený kontejner, do kterého můžu zbuildovat, aby deployovat svoji aplikaci. Tady mám vydeployovaný to PHPčko s tímhletím kódem z GitHubu. Ve chvíli, kdybych chtěl vydeployovat nový kód, tak mám dvě možnosti. Buď je to, že si to napojím na to GitHubový repo, anebo že to pušnu lokálně z CLIčka, což tady můžu udělat. To ještě otevřu, Robot Gateway, tak nic, live demo, jo, databáze nebyla nastartovaná.
Vysvětlím, co se stalo, jak jsem smazal tu databázovou servisu, která byla non-HA, přidal jsem tu HAčkovou, tak se změnily access details. Tím pádem je potřeba restartovat kontejner s tím PHPčkem, aby byl schopný si přečíst ty environment variables z té databáze. Takže úplně teoreticky, když to teď vyrestartuju, tak by ta servisa měla běžet. Jseš Aleši odvážnej. Mazat produkční databáze za běhu. A byl v té databáze nějaký seed? Byl, ale vzhledem k tomu, že v rámci toho PHPčka je, že se tam ten seed má udělat idempotentně s každou upversion, což nemá s každým deployem, tak by to mělo proběhnout. Ty vole, sakra. Ne, ty jsi udělal jenom restart, to nebude teď s novou upversion, to bys musel udělat deploy. Dobře, nemusíme panikařit, ukážeme, jak je jednoduchý v Zeropsu takovýhle celý projekt zreplikovat a rozjet od začátku, bez toho, abych si v průběhu demo mazal databázy. Takže tam na ten smažu. To je Discord, tam nepotřebujeme. Recepty, vybírám si tady nete, kliknu na deploy. A už mi běží vytvoření celého projektu. První se samozřejmě vytváří ty core servisy. Vzhledem k tomu, že teď musíme chvilku čekat, tak aspoň tam dám screen toho, co se vlastně vytváří. Což je taková infrastruktura, takhle vypadá ta core servisa. Je to napsaný v goučku. Má to aktivní backup, takže se nemůže stát, nebo samozřejmě může se to stát, ale ve chvíli, kdy se na naší straně něco pokazí a tahle ta dedikovaná infrastruktura pro uživatele by měla spadnout, tak je tam active backup, na který se to přehodí. Tahle ta část se rovnou taky stará o shromažďování veškerých statistik, což znamená CPUčko, RAMka, kolik co spotřebovávalo, v jaký čas, do speciálního kontejneru, ze kterého pak uživatel čte. A to samý logy, takže logy ze všech servis, které jsou v rámci toho projektu, tak se posílají na jedno místo, z něj jdou pak forwardovat do BetterStacku, do PaperTrailu a podobných služeb. Pak ve chvíli, kdy jde o HTTP traffic, což znamená 18.4.4.3, tak to jde ještě přes ten load balancer, který je taky v háčku, aby to opravdu vydrželo cokoliv. A tento pak na základě pravidel, které se definují v Zeropsu, posílá na tu konkrétní servisu. A samozřejmě to load balancuje na jednotlivý kontejnery, takže pokud mám tři, tak to rozhazuje mezi nima. Když už jsme v tom, tak Zeros má automatické škálování, což znamená, že první se pokouší navýšit CPUčko a RAMku těch jednotlivých kontejnerů. Ale jakmile se narazí na hranice toho, kam jde škálovat z resources, tak to začne škálovat po kontejnerech, tady začne přidávat a odebírat kontejnery. Což znamená, že když je nějaká velká vlna trafiku, tak by si to s tím mělo poradit. Jakmile ten trafik odpadne, tak se zase naškálovat na to minimum, který jsem si já jako uživatel definoval. Tady se vytvořily ty dvě databáze, s tím se začíná první, protože je potřeba, aby databáze běžela, když už se deployuje aplikace a tady probíhá build. Mám tady adminer Evo, nevím, jestli jste o tom slyšeli, ale nějaký lidi, kterým se líbí adminer, ale nelíbí se jim, že 3 roky tam už nikdo nedělal žádnej pull request, takže se tam množí issues, tak udělali fork a snaží se tam udržovat takovou moderní verzi adminera, tak to je adminer Evo. Ten build běží tak, že se vytvoří separátní kontejner, který má 8 GB RAM a myslím, že dostupných 5 jader CPUčka. Do tohohle kontejneru se stáhne kód, ten buď se vezme z repa ve chvíli, kde je to udělaný propojením s GitHubem, anebo se vezme lokálně z toho, že zavlám zcli command. Ale by se možná mohlo trošku víc popsat, jak funguje popis té struktury v ZeroSAMLu, podle čeho se to vlastně depluje. Tady můžu otevřít, protože tady to jde vidět, s čím to bylo zbuildovaný. Ten zápis, který používáme, je částečně inspirovaný Kubernetesem.
Nicméně je to upravený, osekaný o ty věci, o kterými víme, že se můžeme starat vnitřně a tím pádem není úplně nutný, aby definoval uživatel. Takže přestože je to YAML, tak se snažím, aby ten zápis byl čitelný a stravitelný pro vývojáře. Tady definuju build fázi, používám Alpine jako základní image, do kterého pak mám doinstalovaný PHP. Tohle to může být zadaný jako array, takže ve chvíli, kdy potřebuju v build containeru Python, Node.js a PHP dohromady, tak si tady vylistuju. V tu chvíli mám dostupný custom image, který má všechno tohleto dostupný. Build komandy, tady jenom stáhnu dependencies, že tam nic není. Tady se nadefinuje, který soubory se mají pak poslat do runtimeu, a z toho se pak vytvoří ta image, která běží na těch kontejnerech v rámci service. Readiness check, jestli je aplikace už ready na to, aby začala přijímat traffic. Init komandy, tady se často dělají migrace. Máme tady speciální utilitu, která zajišťuje to, že tenhle ten command se pustí jenom jednou, protože když deployuju novou aplikaci a běží minimálně na třech kontejnerech, tak by se ty init komandy pustily třikrát, takže je potřeba zajistit nějakou cestu, aby to bylo idempotentní, aby se to pustilo jenom na jednom kontejneru. Takže k tomu máme tenhle ten command, takže to se pustí jenom jednou. Nastaví se přístup k tempu z RobSuserovi, nevím proč, nějaký specifikum možná. A tohle byla teda build část a tohle je run část, což znamená, že build a runtime můžou být postavení na úplně jiných technologiích, protože na build třeba potřebuju Node.js, abych si vybuildoval nějaký frontend, ale v runtime už mi stačí jenom PHP, protože ten statický obsah se servíruje z toho, že si můžu nadefinovat, na čem mi poběží ten runtime. Stejně jako jsou build commands, tak bych tady mohl použít prepare commands, který by mi vytvořili ultimátní image, do kterého bych se mohl nainstalovat dependencích, jaký chci, ale ten základní popis je jenom tohleto a snažíme se v rámci těch imageů mít nadefinovaný všechny knihovny, které jsou aktuálně populární. Je to v zásadě něco, do čeho často není vůbec potřeba cokoliv doinstalovávat. HTTP check, ten je jasný, to dělá každou minutu, check, jestli ta servisa opravdu běží a port, na kterém to běží. Takže když se vytvoří tady tenhle ten build container, tak se na něm provedou ty build komandy, následně se vytvoří runtime image, který je spojený ta technologie plus výsledek z build containeru a tohle to se nasadí na nový kontejnery. Teď mi to poběží, jo, teď mi běží tady blog, takže kdybych změnil tady barvu na černou, udělal z slipu. Já to máš. Jo. A ten původní projekt, ne? Ne, to si můžu vybrat. Dám ZC push, tak mi to nabídne všechny recepty, které mám, takže tady, nebo všechny projekty, které v rámci svých účtů mám. Samozřejmě to jde zadat i rovnou z Project ID a jde tam rovnou pushovat, není to potřeba vybírat, ale tohle je interaktivní mod. Tady si vybíráme té servisa, do který ten koho chci deployovat, tak je app. A v tuhle tu chvíli to pouštím lokálně a spustí se mi deploy, který tady rovnou jde vidět, že už to tam deployuje tu novou verzi. Tohleto celíčko je normální goučková binárka, takže to jde pustit kdekoliv. Takže například, když děláme deploy nových verzí našeho frontendu nebo našeho webu, tak máme Jenkins, do kterého si zadáme tag, který to má vydeployovat, a ten pak vnitřně tady pouští ten zetsli push. Takže těch možností, jak tohleto integrovat do existujících CIček je miliarda. Samozřejmě tam je alternativa, kdy nechci na ZROPSu buildovat, už mám vytvořený nějaký image, který chci jenom rozjet, takže i ZC deploy, který skipne ten krok s tím buildem. Já tady zrovna bude vidět, jak se vytváří nový kontejnery, jakmile to dojede. Teď to v podstatě vytváří ten finální image s tou novou aplikací. Teď mi to vytváří nový kontejner. Jakmile ten kontejner bude schopný přijímat traffic, což znamená, že proběhne nějaký start command nebo ty init komandy, tak v tu chvíli se označí za aktivní. A ve chvíli, kdy je aktivní a je schopný přijímat traffic, tak se smaže ten starý s tou starou verzí, takže mám bezvýpadkový deploy
který jsem spustil tady lokálně zcpush. Takže mám projekt, což je Blackbox, mám v něm manažovaný databáze, mám v něm aplikace všech možných druhů, Node.js, Boon, Deno, Golang, Rust, Python, .NET, Java, PHP, do kterých si můžu jednoduše, jednoduchou syntaxí vydeployovat nový verze, a která běží pak na síti, kterou jsme si ukazovali tady. Když ještě projdu ty možnosti toho, jak se s tím pak dá operovat, když mám vytvořenou servisu, tak samozřejmě vidím kontejnery, který tam běží, vidím, kolik resources to má aktuálně alokováno, vidím historii toho, co tam bylo alokovaný. Pipeliny už jsem ukazoval, přístup, několik způsobů, samozřejmě po lokální síti to komunikuje jenom hostnamem a portem, ale jde povolit přístup přes random z ROP subdoménu, ideální atestování, jde tam zadat vlastní doména, vzhledem k tomu, že projekt má assignovaný unikátní IP adresy, tak se to jenom A nebo A záznamy nasměrují na ZROPS a ZROPS si to kompletně převezme, včetně zprávy SSL. Těch domén tam jde samozřejmě zadat víc. Tohoto míří na ty naše vnitřní L3 balancery, ale logicky někdo může chtít Cloudflare nebo nějaký jiný protekční prvek, který je ještě nad rámec těch jejich aplikací vašich. Takže to samozřejmě taky podporujeme v full strict módu, to znamená, že komunikace mezi Cloudflarem a těma našimi balancerama je bezpečná, takže v tom nejlepším módu, co může být. Ale ve chvíli, kdy člověk nepotřebuje Cloudflare, tak úplně stačí tady náš HTTP routing, v rámci kterého jdou samozřejmě definovat ty routy, takže můžu mít něco, co mi směřuje na admin Evo, když zadám path admin, což je vlastně ukázaný tady, že podle path to směřuje na různý servisy, i když je to stejná doména. Další možnost je přímý přístup přes IPv6 nebo IPv4. U toho jde samozřejmě nastavit firewall, jak blacklist, tak whitelist. Čtyřka je placená za $3 měsíčně, šestka je zadarmo. Ve chvíli, kdy je potřeba, tak na ty domény je samozřejmě lepší mít svoji IP adresu, protože neriskujete, že vás někdo zablokuje, že bude spamovat tu IP adresu, ale je v pohodě taky použít naši sdílenou IP adresu, takže není potřeba si tu čtyřku nutně kupovat. Nastavení škálování, to jde udělat samozřejmě při vytváření, ale jde to udělat i pak tady z interfejsu. Tady si můžu přehodit mod, na kterém běží CPUčko, můžu si zvednout, aby to běželo minimálně na 3 kontejnerech. Můžu si nastavit, kolik ramky chci a můžu si to nastavit v tom range. Takže ve chvíli, kdy moje aplikace podporuje zaběhu, to, že si zvládne vzít víc rám nebo využít víc threadů, tak si to můžu nastavit na škálování. Ve chvíli, kdy používám Node.js, tak si tam dám single thread, dám si tam pevné množství ramky, že to si s něčím neporadí a škálování si řeším v podstatě jenom škálováním kontejnerů. Tady jde vidět, co se vlastně děje. Zvedl jsem to na minimálně 3 kontejnery, takže ZROPS už mi tady přidává další 2 kontejnery. Jakmile budou ready, tak je ty load balancery na ně začnou rozhazovat traffic. Zpráva environment variables, jsou tady secrets, takže běžné věci můžou být nadefinované v rámci ZROPS YAMLu, kam jdou dávat environment variables, ale ve chvíli, kdy potřebuji něco, co je krytý a nedostane se to do repa, nemůže to být někde public vidět, tak můžu použít náš secret systém. A samozřejmě máme runtime log se všech kontejnerů, který v ZROPSu běží. Tohoto všechno se shromažďuje tady v rámci této logger servisy, takže ve chvíli, kdy chci nastavit ten forwarding na BetterStack Paper Trail, tak je to jenom o zadání jejich konfigu do jednoho pole a nemusím líst do různých servis a řešit, jak to přeposílat z nich. A pak je tady ještě přístup do toho, co je aktuálně vydeployovaný v těch jednotlivých kontejnerech, což je alternativa k tomu, že bych se musel dostat přes SSH na ten konkrétní kontejner. Nicméně, kdybych se chtěl dostat přes SSH na ten konkrétní kontejner, tak je to velmi jednoduchý. Dáme zetli VPN app a konkrétní project ID. Teď mi vypadne internet možná.
A teď tímhle tím jedním komandem se můj počítač stal součástí privátní sítě toho projektu, který mimochodem už je černý, protože jsme změnili to CSS. Takže tohle mi umožňuje dvě věci. Za prvý bych se mohl přihlásit na tu databázi a využívat ji třeba lokálně, takže se nemusím lokálně rozbíhat Postgres, ale můžu využít tady díky této VPNC to, co mi běží na Zeropsu, asi ne v HAčku, ale v nějakém jako basic módu s minimálně resources, ale můžu to plně využít. A druhá věc je, že se můžu dostat do těch jednotlivých kontejnerů a tam si jako root dělat cokoliv chci, takže když dám SSH na ten hostname toho konkrétního kontejneru, tak teď už jsem vevnitř tohle kontejneru a můžu si tady dělat, co chci. Samozřejmě tohle to je užitečný jen na debugování, protože podstata kontejnerů je to, že jsou volatilní, takže musí mít nějaký zdroj pravdy, který je součástí toho image, který se v nich deployuje. Takže od toho mám ten build proces a ten prepare proces, abych si tam dal ty komandy, které bych tady dělal ručně a které by mi zmizely s tím vytvořením dalšího kontejneru. Druhý důsledek toho, že mám tady tohleto SSHčko, kam mimochodem jsem nemusel dávat žádný heslo, žádný login, protože jsem součástí té privátní sítě, takže si můžeme důvěřovat vzájemně s těma servisama. To je stačilo SSH a stačilo by dokonce SSH up a vybral by mi to první kontejner. Ten další důsledek je to, že jde použít ten kontejner pro remote vývoj. Nevím, jestli se zkoušeli VS Code Remote, nebo Gitpod, nebo GitHub Workspaces, což jsou vyloženě služby dělané na to, aby člověk měl cloudový development. Tak díky tomu SSHčku je tohleto otázka jednoho kliku a můžu vyvíjet plně na tom kontejneru. Funguje mi SSH forwarding, takže ty samé komandy, které bych mohl volat lokálně, tak můžu volat z toho kontejneru. Takže plně využitelný i na remote vývoj z tohohle pohledu. A tím jsem podle mě prošel veškerou funkcionalitu, kterou Zerops aktuálně má. A konečně se asi odmlčím po, nevím, jak jsme na tom. V 33 minutách. Jsme na tom, jsme na tom dobře. Tak jo, tak tím. Wow. No kluci, co na to říkáte, Laš to nás nasypal, nevím, jestli jste schopní vůbec to pobrat, bylo to taky vysoký. Jako, já jsem si napísal nějaké technické otázky, chemik je zase věc taký ten člověk, který se venuje tomu trhovému nasadění této služby, tak nevím, chemici, chceš se spýtat něco ty, lebo já tu mám nachystaných asi 10 otázek technických. Hele, já jsem si psal taky nějaký techničtější dotazy, ale nechám to teda nejdřív na tobě, protože asi půlku z nich jako minimálně smažu, protože typu otázka, na jakých kontejnerech to běží, jestli to je Docker nebo úplně něco jiného, tak myslím, že se ty Sergi zeptáš, takže nejdřív dám slovo tobě na ty technické věci a já se to tady začnu promazávat. OK. A já bych se možná začal, jak tam byly ty 4 kontejneriky mezi sebou, jak je vyřešená service discovery, je možné ten developer očekávat, že pomenuje službu DB a teda její hostname v té vnitřní síti bude DB, že připomíná to service discovery například jako má Docker Compose. V Zeropsu v každém tom projektu je interní resolver, interní DNSko, který se automaticky updateuje s tím, jak tam vznikají ty nové servisy. Takže samozřejmě, když vznikne nová aplikace, DB, app, cokoliv, tak pod tím hostnamem je tohle k dispozici. Jsou tam vždycky Ačkový a čtyřáčkový záznamy se všemi IP adresama daný kontejnery. Plus jsou tam odvoditelné adresy pro každý ten kontejner jednotlivý. Ale v podstatě ten uživatel by se těma jednotlivýma kontejnerama úplně ani nemusel zabývat, protože ty můžou vznikat, zanikat tak, jak je potřeba. Já se jen pýtám, že PHPčko si potřebuje přidat, já nevím, nějaký connection screen string na databázu a jak jsem to tedy řešil například vo Fly.io, pro mě byl obrovský problém, jako keby najít, že čo mám dát do toho connection stringu, hej.
Tak v našem případě stačí opravdu jenom ten hostname té databáze, takže když se databáze jmenuje DB, tak prostě DB3306 a o toho nemusí se člověk o nic starat. A pokud v případě ta databáze odmigruje nějaký kontejner, nebo dej bože, dojde k pádu nějakého jednoho hardwareového nodu a my nastartujeme nový kontejnery v háčku, tak ty DNS záznamy se automaticky upraví a všechno to funguje dál. Mm-hmm. Plus má Zerobs jednu takovou jako fakt dobrou featureku, která tam je, a to je Direct Source Routing, to znamená, že pro každou službu existuje ještě IP adresa, a to už jsme teda jako hodně nízko technicky, existuje IP adresa, která v podstatě má pod sebou všechny ostatní kontejnery a jde jít na tu jednu adresu a podle zdrojového portu a zdrojové adresy vás to routuje vždycky na ten stejný kontejner. Takže potom v podstatě můžete, v nejhorším, kdybyste nechtěl použít to DNS, tak můžete použít i tu jednu konkrétní IP adresu, která je svázaná s tou službou po celou dobu její životnosti. Má to svoje výhody, dělá se na tom L3 balancing rychleji, takže se tam jako rozhazuje trafik, má to i svoje nevýhody, takže proto tam máme oba dva ty režimy. Jednak se dá balancovat podle DNSka, že máte na jednom hostnému tři ty adresy, pokud je to třeba tříkontejnerová služba, anebo se dá použít ta skoupost adresa na tu servisu. Ještě k tomu sieťování, keď se už o něm bavíme, Aleš spomínal vyexpouzovanie, alebo že sa staráte o porty 8443. Je možné si takto vystreliť do internetu aj nejaký iný port, alebo proste vyexpouzovať Postgres? V podstatě v základu vstupním bodem do každého projektu je ten master container v tom core, který my tam nainstalujeme pro každý projekt. Ten má na sobě navázaný veřejný adresy a vy v podstatě si můžete vystavit ven jakýkoliv port, který můžete proroutovat na jakoukoliv službu dovnitř. Jo, takže je potom samozřejmě na vás, abyste si zajistili jako bezpečnost, že si nevystavíte prostě nějakou službu, která by jako venku být neměla, že vám to někdo hackne, s tím nic neuděláme, ale pardon, je možný proroutovat v podstatě jakýkoliv port ven TCP, UDP. Je nám to v podstatě jedno, je to právě to vystavení přes tu IP adresu, kterou tam Aleš opravdu rychle jenom prolít. Dá se na tom nastavovat i firewall, blacklist, whitelist na IP adresy. A co se týká 80 a 443, tu my defaultně routujeme do toho našeho L7 balanceru, kde běží HTTP L7 balancer, kde běží Nginx, který my spravujeme, řešíme terminaci TLSka, certifikáty pro domény a takovéhle věci, aby se o to v podstatě uživatel vůbec nemusel starat. Ale vraví, že se o to nemusí starat? Já mám jako nie, že takovou záludnou otázku, ale... O tie load balancery, keď sa človek nestará napríklad v takom AWS, tak človek dokáže byť prekvapený, že on ich za to biluje. Jak to mám tak u nás je to v rámci paušálu, ktorý je $5 za projekt, tak v rámci toho sú všechny balancery. Mm-hmm. Takže v podstate tahle vestavená infrastruktúra, tak je v rámci toho projektu. Super. Za mě už možno iba takú poslednú otázku, aby sa dostali k slovu možno aj ostatní. A máte tam nejakú podporu? Bolo tu spomenuté Heroku pre protfile alebo vlastný Dockerfile? Co se týká Dockeru, tak aktuálně technologie, na který to máme postavený, tak nám to neumožňuje. My máme ty kontejnery rozjedný nad Inkusem, což je fork LXDčka, kde takže v rámci toho vlastně my teď Docker úplně provozovat nechceme, ale máme to v plánu. Jednak Inkus začíná koketovat s tím, že Docker podporovat bude, proto jsme nikde neviděli žádný Dockerfile, protože Dockerfile v Europe prostě nejde teď rozběhnout, ale je to jedna z věcí, kterou máme v roadmapě, protože si uvědomujeme, že Docker je samozřejmě jako už v podstatě jako standard, takže je potřeba se s tím nějakým způsobem poprat. My si můžeme k tomu Dockeru rychle dodat. Ty naše kontejnery, jak říkal Honza, tak běží na full Linuxovém OS, takže tam jde dělat spoustu věcí víc než v Dockeru.
Nicméně sami se snažíme rozbíhat různý open source recepty v rámci Zeropsu a ta nepodpora toho dokru je samozřejmě bolestivá, protože některé věci má smysl buildovat rovnou ze jejich binárek nebo ze jejich sourceu, ale některé věci jsou prostě jeden docker image, který nepotřebuje v podstatě nic dělat. Takže za nás úplně ideální setup, když něco takového dělám, je naše manažovaná databáze, runtimey, do kterých já píšu kód, tak v rámci našeho zápisu a pak jednotlivý menší komponenty nějakých third party věcí, které poskytují Docker, tak mít v těch mikro-VMK, které podporují Docker. Je to naše steps, který... Pro vás je hlavní ten Zeropes YAML? Já nevím, pri tom Heroku se písal proc file, člověk prostě povedal, deployujem Node.js appku a to Heroku to jako nadetekovalo podle prítomnosti package.json. Je to nějak podobně jako aj na tom Xeroxe, hej? Já budu úplně upřímej, tohoto je něco, co já považuji za takovou onboardingovou featureku, která je super ve chvíli, když tam chci rychle rozběhnout poprvé nějakou aplikaci. Ale z mýho pohledu jako výváře, tak bych chtěl mít co nejméně magie v mém build procesu. Tím pádem to chceme udělat podobně. Do CLIčka dáme nějakou takovou feature, která bude schopná vygenerovat základní Zeropes YAML, ale to, kam chceme navádět my uživatele, tak opravdu je to 5 komandů, tak si je tam prosím vydefinujte. Vyberte si, jestli chcete YAML, nebo jestli chcete PNPM. Udělejte si ten proces ideální. Ne, spolíhejte se tady na magický Nix specs nebo na proc files a tak dále. OK. Děkujem. Tak já mám otázku, co se týče třeba těch kontejnerů. Tam jsme viděli, že nějaký čas to vytvoření trvá a pak to tam jako předpokládáme v nějaký bance a když se mají startovat jakoby další ty instance, kdyby jako byla velká zátěž, tak vlastně se skipne ten čas toho buildování, té přípravy a rovnou se už jakoby spouští ty kontejnery z toho jako, jdeme tomu jako z nějakého přípravné fáze? Přesně. Můžu, Honzo? Nebo chceš ty? No tak dobře, tak ty, no. je to přesně tak, no. Takže ten proces proběhne jednou, ten výsledný image, který je vlastně kombinace těch technologií, které si nadefinuju v tom base v rámci Zeropes YAMLu, plus výsledek buildu se uloží jako image, takže pak už je to jenom o tom spustit kontejner a v něm rozběhnout tuhle tu image. Nějaký často se... My v podstatě potřebujeme zajistit, aby když škálujeme do šířky ty kontejnery, tak musíme zajistit, aby ty kontejnery byly všechny stejný. To znamená, že máme prostě připravený ten image a z toho nastartujeme vždycky to samý. A stejně tak, ono to tam bylo vidět, alež tam měl ty dvě upversion toho kódu, tak stejně tak je možný, když se to jako nepovede, tak je možný vydeployovat zpátky zase tu starou verzi, protože ta je tam uložená, dokud si uživatel nesmaže. Všechny ty artefakty se ukládají do S3, kde jsou k dispozici šifrovaný, takže se k tomu nikdo jiný jako nedostane. Takže tak. Jo, což je moje druhá taková otázka, jednička a dva řádek, backupy a verze, tak tímhle tím jste dost jako odpověděli, že každý ten kontejner, který se takhle nějakým způsobem připraví, tak je nějakým způsobem verzovaný, zazálohovaný v té S3 a pokud jako já ho ručně nesmažu nebo není tam nějaký maintenance jako to záležitost, tak tam je. Jo, přesně tak. Takhle to funguje u těch runtimeů, že prostě pro každou vyreleaseovanou verzi tam máte ten artefakt připravený. Neukládáme si zdrojový kódy, to samozřejmě si nedovolíme jako u sebe držet, to se nahraje jenom do toho build kontejneru, zbuildí se to a pak se to zahazuje. Zůstává tam jenom ten artefakt. Stejně tak u těch manažovaných služeb, jako jsou Postgre, Marie a tak podobně, tak tam se taky zálohují data. Šifrujou se privátním klíčem, který jsou per projekt, takže per projekt vždycky se vytvoří klíč, kterým se to zašifruje, nahraje se to na jinou S3 zase, kde jsou všechny tadyhle ty databázové backupy, v GUIčku potom uživatel vidí, může si je stáhnout po přihlášení a může se případně dostat k těm zálohám těch databází. Zároveň si může nastavovat, jak často ty zálohy chce dělat a tak podobně. Aleši, mohl bys to ukázat? Jo,
Jo, já k tomu mám dotaz, jelikož vlastně jako jste říkali, že celý to je psaný v Goučku, tak předpokládám to, co je v GUIčku, tak je i dostupný přes CLIčko. Že se to tak nějak stejně volá přes nějaký API. Jo, samozřejmě. Máme dokonce zveřejněný na GitHubu SDKčko, který je kompletně vygenerovaný z naší specifikace, takže je možný si tady z toho SDKčko stáhnout, napsat si kus kódu v Goučku a můžete celý Zerops zahodit tady Alešův krásný frontend a celý si to můžete psát v Goučkový binárce, kterou si napíšete sami. Zároveň se snažíme maximum té funkcionality mít i v tom CLIčku a tam poskytovat zase nějaký určitý komfort, nějakou interaktivitu, v případě pokud se to CLIčko používá v nějakých CIčkách a tak podobně, tak samozřejmě to bez té interaktivity a člověk si může naskriptovat vlastně část toho deploymentu sám v rámci nějakého podějného toolu GitHub Actions nebo cokoliv jiného. Jasný. Pak mám dotaz, jelikož si tam můžu vykliknout databázi, můžu se tam jakoby MySQL nebo Postgre nebo vlastně nějakou key storage. Jak je to vlastně se souborama, protože vlastně jako občas potřebuju nahrávat nějaký soubory na klasickém jako hostingu nebo VPSC, tak to prostě dám na ten samý stroj. Předpokládám, že tam máte nějakou ala S3 alternativu, která ukládáte k sobě na disky. My preferujeme, aby uživatelé používali naši S3, kterou dáváme jako taky jednu ze služeb, takže si stejně tak, jako si můžete vytvořit databázi, tak si můžete vytvořit object storage, dostanete jeden bucket, na kterým si můžete nastavovat vlastní policy, můžete si do toho nahrávat soubory. Kromě tohohle z toho přístupu, který je teda remote, ten není úplně, ta S3 mountitý na server je prostě pomalý, tak ještě kromě toho poskytujeme shared storage, což je v podstatě, může to být i háčkový nebo neháčková verze POSIXového file systému, který si můžete namountit do jakéhokoliv runtime, který tam máte. Takže si můžete takhle vytvořit shared storage a do toho si můžete nahrávat soubory, které se vám potom objeví jako adresář v těch vašich kontejnerech. To je další způsob, jak můžete ukládat fyzické soubory v Zeropsu. Tohle už je na mě hodně jako takový jako komplikovaný, ale chápu to, jako, že tam je spousta... No představte si to, jestli třeba si pamatujete, ve Windowsech je třeba jako Samba, tak jestli tu ten souborový systém můžete někde ve Windowsech namountit jako adresář, tak úplně stejným způsobem si můžete takhle vytvořit ten shared storage, což je nějaký úložiště, a vy si ho v podstatě můžete do jakýhokoliv z těch runtimeových kontejnerů připnout, a potom vám ty data samozřejmě přežijou i ty restarty. Nebo případně zkázání. Ale v tom GUIčku to je na dva kliky, jestli to Aleš ukáže. Ne, to není potřeba. Tam je zásadní věc. Rezistentní disk, který je sdílený skrz všechny kontejnery, to je, se to dá využívat, jakoby člověk... To je to vyřešený. Super. A de facto jako nějaká snadná možnost, udělám si subdoménu cdn.doména a nasměrovat to na něco takového, na takovýhle jako persistentní storage, tak to je otázka taky několika kliků, nebo už je to nějaká větší jako magie? Jako, že by to fungovalo jako file server, jo? No, můj klasický příklad jako to je, vytvořím si nějakou jednoduchou aplikaci registrace na konferenci a mám možnost, že si tam můžeš nahrát svůj vlastní avatar. A potřebuji, aby ten avatar se někam fakt jako fyzicky jako uložil. No. Ale zároveň bych byl rád, když už ho potom jako zobrazuju z toho webu, tak aby se zobrazoval skrz nějakou jako adresu CDN něco, abych před tuhle tu subdoménu mohl dát třeba Cloudflare. Jasně, je možný, ta S3 je veřejně přístupná, takže pokud se ten avatar dostane do té S3 a dá se tam public read policy, tak je možný klidně přímo dávat ty odkazy na tu S3 do webu a je možný to servírovat přímo z ní. Samozřejmě je potom možný před to dát i ten Cloudflare a řešit ještě nějaký CDNky, to zase úplně jiný level a jsou na to lepší poskytovatele. A to samé i u toho shared disku, tam je to prostě ten soubor veřejně dostupný a jde před to dát jakákoliv CDNka. Super. A pak zmiňovali jste vlastně tu VPNku. Je to nějaká klasická známá služba, kterou používáte na tuhle jako přístup do sítě? My pro každý projekt právě vytváříme WireGuardovou VPNku, to znamená, že na tom core
na tom master kontejneru v každém tom projektu běží WireGuard, který v podstatě routuje traffic toho klienta dovnitř a ven. Vy, když si připojíte v podstatě do té VPNky, tak my vám přidělíme IP adresu pro toho klienta, takže vy můžete nejenom, že můžete komunikovat z toho klienta dovnitř, ale můžete případně i z těch jednotlivých služeb vevnitř komunikovat na toho klienta. Máme tam experimentální funkci, kdy v podstatě vy máte nějaký backend a ten celý backend si nahradíte svým vlastním lokálem. To znamená, že veškerý ten traffic, který je vevnitř, který běhá, že třeba já nevím, nějaká jiná aplikace komunikuje s tím vaším backendem, tak nejde na ten backend vevnitř v Zeropsu, ale jde k vám na lokál a vy si tam můžete případně jako debugovat, proč vám prostě ty skripty padají, nebo co tam je za chybu. A zároveň ten backend, který máte na lokálu, díky té VPN se může komunikovat s tou Postgresovou databází, která je v Zeropsu. V podstatě ta VPN vám umožňuje kompletně být součástí toho projektu bez žádného omezení. Ta VPN je podporovaná ve všech těch třech major operačních systémech, takže jako v Linuxu, v Macu i ve Windowsech to relativně spolehlivě běhá. Jo, máme na ní výbornou referenci, takže určitě jako dobrá volba. A co se týče vlastně jako těch služeb, které se tam dají rozjíždět, tak to je, koukal jsem vlastně, jako vy to máte Postgre, Mariu a jim podobné věci. Koukáte i na nějaké jako novinky, co se teďka jako objevují, protože hype jako LLM a vektorových databází, je to pro vás jako směr, kam chcete jako se směřovat, anebo prostě takovej ten, hele, tohle je tady 5, 10 let, 20 let jako osvědčený, tak to tam dáme a nějaké jako experimenty zatím jako si necháme prostě úplně na později. Zrovna předevčírem jsme releasli a podporujeme Quadrant, což je vektorová databáze. Minulý týden jsem si s tím hrál, řešil jsem hlavně Ačko, což byla jako zajímavá cesta. Ono to rozjet, ono, tadyhle z ty věci, to je strašně pěkný, jo. Ono rozjet to třeba z toho Docker kontejneru, to je prostě Docker run hotovo, ono to běží, člověk si s tím může hrát, jo? Ale ve chvíli, kdy musíte řešit, aby vám to běželo v klastru, aby když vám jedna noda spadne, aby se to jako znova objevilo, tak člověk zjistí, že ne každá ta technologie to pořádně umí a je to fakt jako zajímavá cesta. Zrovna ten Quadrant je napsaný relativně pěkně. Máme na toho jednoho klienta, který to používá, tak uvidíme, jaký s tím budou zkušenosti. V podstatě jsme otevření takhle podporovat jakoukoliv technologii, která to licenčně umožňuje. Dneska bohužel jako spousta technologií neumožňuje být takhle instalovaná do cloudu. Ale když je to jako pěkná technologie, je to zájem, tak pro nás je to opravdu jako zajímavé to zkusit naimplementovat a těm klientům to nabídnout takhle na jeden klik se škálováním a se všema těma backupama, který prostě vždycky u nás s tou technologií jdou ruku v ruce. Dodám, že... Co se týče nějakého fulltextového hledání. Můžu? Máme rozdíl... No tak říkejte. Dodej. Já jenom v rychlosti, že podpora z těch databází v HAčku je jedna z priorit, co tam chceme opravdu mít, protože jsou služby jako je ClickHouse, jako je Supabase a tak dále, který lidi často používají, takže si přesně rozjedou tenhle ten jeden velký Docker file, ve kterém se rozjedou ty databázové služby. Mají pocit, že to bude fungovat, ale to je cesta k neštěstí, proto to chceme co nejvíc podporovat nativně v HAčku v rámci Zeropsu, aby to šlo rozběhnout v podstatě v jedna ku jedný verzi, jako kdyby vám ten cloud manažoval Supabase sám, ale vlastníte vy kompletně data, je ta infrastruktura pod váma. Jo. Zeptám se, nepostřehl jsem fulltextový nějaký a věci jako Elastic nebo jim podobný jako takový služby, máte tam zastoupený, předpokládám. No Elastic dáv do toho hodil zrovna vidle, protože ten změnil licenci a neumožňuje nám ho provozovat. Takže tam je varianta OpenSearch, dělali jsme si teďkon... Aktuálně to nemáme, protože licenčně to byl problém. Takže od AWS je tam OpenSearch, máme ho rozdělaný, ale oni už se hodně rozjeli teďkon, co se týká, kdo co naimplementoval. Elasticsearch to opravdu hodně tlačí, má spoustu nových věcí. Ten OpenSearch jako zase tak jako velký pokroky nedělá. Takže aktuálně to tam nemáme. Máme rozdělený Maily Search, což je taky fulltextový engine. Takže ten připravujeme aktuálně.
A zmiňovali jste, že hodně se chcete zaměřit vlastně na ten developer experience, což vnímám jakože v rámci Versu, jakože nám ukázal během posledních několika let, že tam bylo v obrovský pole, jako do kterého nikdo moc jako nezabředl a oni prostě, když tam vystoupili na to kluziště jako první, tak sbírají ohlasy. A v rámci toho mě napadly, zmiňovali jste možnosti právě VS Code. Přemýšlíte i nad tímhle s tím, že by bylo součástí vlastně toho IDEčka i nějaká jako takováhle jako víc developerská záležitost, že bych vlastně jako mohl se z jakýhokoliv počítače přihlásit do Zerops a rovnou tam jako tvořit, vyvíjet, komitovat na nějaký interní git, který tam budu mít rozjetý a pak to tam jako fungovat. A k tomu taková dodaná jako otázka, abych takhle mohl fungovat, tak nechci fungovat na produkci, ale chci vlastně si z té produkce udělat nějakou, a teď já nevím, jak se to obecně jako říká, ale když zašpiním ty data, tak abych měl ty data, ale vlastně neviděl je úplně reálný, abych je měl vlastně nějak jako hodně blízký té aktuální jako databázi, abych si mohl nastavit třeba nějaký testovací mail server, aby se fakt neposílali ty e-maily a někam mi to padalo. Je to fakt ten směr tomu, chcete být víc ta jenom produkční záležitost, anebo i jako míříte do toho světa, hele, můžete na tom do budoucna i začít jako vyvíjet, jo, testovat. Celá pointa toho, proč jsme si vytvářeli to na ten custom interní systém s těma L3 a L7, bylo to, aby jsme byli schopni poskytnout unifikovaný prostředí, ať už je to devil nebo produkce, který se budou lišit v co nejméně věcech. Protože to je ten pád úrazu nebo kámen úrazu, kde se hledají hrozně blbě bugy. Takže proto je ten core za těch $5, což nám ani nepokryje v podstatě ty resursy, stejně na tom běží, ale pro nás je důležitý, aby opravdu na Zeropsu běželo co nejvíc environment, od developmentu přes stage, přes lokální vývoj až po tu produkci. Takže děláme všechno pro to, aby to bylo oboje možný a oboje cenově co nejdostupnější. S tím VS Codem tam jsou dvě možnosti. Existuje VS Code Remote, což je plugin přímo do vašeho lokálního VS Codu, kam se zadá SSHčko a v tu chvíli fungujete ve vašem VS Codu, ale terminál běží na remote kontejneru, kód se ukládá na remote kontejneru. V tu chvíli jde pracovat s Gitem úplně stejně, jako byste to měl lokálně, takže promiň, že ti najednou vykám. Takže to funguje, když dám git add, git push, tak mi to bude fungovat s těma stejnýma credentials, jako mám lokálně. Alternativa je, že si rozběhnu VS Code server přímo v tom kontejneru. V tu chvíli si můžu pod subdoménou nebo tím, že se připojím na VPNku a tím pádem si do prohlížeče můžu dát tu privátní adresu, tak tam mám rozjetý v prohlížeči VS Code, který zase funguje terminál, funguje kompletně to, s čím bych pracoval lokálně. Ale tohoto všechno už teď jde, je to relativně přímožarý a zrovna zde naprosto naproti tomu, aby to šlo co nejlíp nastavit, aby to stálo málo peněz, ale zároveň to bylo co nejpodobnější skrz všechny ty různý prostředí. Super. Takže vlastně jako ta věc, do firmy přijde nový člověk, tak bude na dva kliky vlastně jako do budoucna jako i s tímhletím konceptem Zeropse. Jako a já mám poslední dvě otázky. Zmiňovali jste 10-20 lidí, že na tom posledních 5 let pracovalo. Nevím, jestli, a ta otázka je, kolik vás jakoby teď jako tupé na tu celou mašinérii, správy serverů, vývoj a podobně? Jo, pracovalo nás 10 po dobu 3 let aktivně. S tím, že teď je nás pořád 10, protože za tím projektem jsme si všichni jako vývojáři stáli, takže všichni po ten rok a půl, co mi trvalo sehnat tu investici, dát to dohromady, tak s náma nějak zůstali, buď že zůstali pracovat ve VZostingu, nebo šli vedle, ale udržovali si kontakt. Tu investici, kterou jsme dostali, tak není rozhodně závratná, není na to, aby jsme se dostali tady na úroveň Verslu, to ne. Takže máme lidi, kteří jsou na full time, to jsou 4, a těch zbytek toho týmu, těch 6 lidí, tak k tomu dává nějaký čas stejný, jak jim to jde, co nejvíc, aby přispívali jenom formou toho, že jsou součástí vlastně founding týmu a mají v té firmě podíl nově. Takže jsme teďkon 4, máme aktivně, máme jedno datacentrum, to datacentrum je ve VZostingu, máme tam nějakých 15 fyzických serverů, se kterými začínáme, a plus samozřejmě ta infrastrukturní část je tím pádem pokrytá VZostingem, který se nám o ty servery kompletně stará, a my máme jenom jednoho fulltimeového admina, který si tam řeší ty věci, které jsou už od úrovně infrastruktury dál. Samozřejmě plán... Neřeší vyměnit hard disku. Přesně tak, plán je... Říkám, jak jsme řešili, že není hard disk.
My jsme relaunchli s FanFarma 2 měsíce nazpátek, takže pomalu sbíráme první uživatele. Ještě předtím, když ten projekt běžel v rámci VZostingu, tak jsme nabrali nějaký stovky registrací, tak tyhle ty znova aktivujeme po roce a půl, co to končilo. A v podstatě teď jdeme po early adapterech tady z České republiky, vývojářská komunita, která dá z ROPSu šanci v té úrovni, v jaký je, a pomůže nám to dostat jako do toho globálu, kde si myslíme, že by ta platforma klidně vedle toho Fly.io a vedle renderu mohla být. Takže tak. Tak určitě v tomhle tom držím palce, ať se to jako podaří. A neměla by za mě chybět jako důležitá otázka. Co když fakt jako ta firma, která k vám jako přijde, vás přeroste? Tak v tu chvíli vlastně jako jak moc je vlastně ten uživatel u vás jako fixovaný, protože Versl v tomhle tom je fakt jako na bodu jako mrazu, jakože tam ta fixace je čím dál tím horší a větší a prolezlejší. Tak jak se vystavíte vlastně k tomuhle tomu, protože stavíte to na nějakých jako open source-ových jako věcech, tak předpokládá, ale zároveň nemáte Kubernetes, takže jako je tam něco mezi. Proto si říkáme developer first, protože přesně na takovéhle věcma jsme taky přemýšleli. A třeba Fly.io má privátní infrastrukturu, no, privátní síťování dělaný tak, že mají přes nějaký global Anycast, přes WireGuardy, IPv6 podspojovaný různý komponenty, což sebou přináší různý quirky, může se to chovat divně v UDPčkách, má to prostě speciality, protože je to nestandardní řešení, který je postavený nějakým způsobem, který podporuje ten jejich filozofii toho být co nejblíž uživateli. U ZeroPSu ta infrastruktura, kterou jsme tady popisovali, což jsou ty L3, L7, to rozložení těch kontejnerů, tak je v zásadě extrémně podobný tomu, co by člověk měl na Kube. Takže si myslím, že v rámci věcí, které člověk musí tak jako tak upravit ve své aplikaci, aby fungovala v háčkovém kontejnerovém prostředí jako v ZeroPSu, tak tím si pokryje 95% věcí, které pak bude potřeba v Kube, a tu infrastrukturu si přesune v podstatě jeden prvek za druhý, který takhle funguje v Kube. Takže vendor lock-in je podle mě úplně minimální. Co se týká těch setupů databází, kde tam máme ty HA balancery a to nastavení těch not, tak to je něco, co máme zveřejněný diagram, jak to funguje. Je to postavené na HA proxy, takže open sourceovým řešení. Takže zase je to extrémně podobné tomu, co by se člověk udělal sám, kdyby si nastavoval kvalitně HA databázy. Není to žádný globální řešení Postgresu, je to prostě dedikovaná infrastruktura v tom setupu, která běží v rámci vaší privátní sítě. Ještě mě k tomu napadla otázka vlastně, jakože třeba i u GitHubu jako byla vlastně verze, jako můžete to mít zdarma, pak placený a pak můžete odejít, ale mezi tím, abyste odcházeli a máme to placený a potřebujete něco víc, tak je tam vlastně nějaký enterprise mode. Dumáte i v rámci jako něčeho, jako nad něčím takovým, že vlastně jako bych vyrostl, ale vlastně chtěl bych mít tu developer experience, kterou jako s váma mám, ale nechtěl bych být vlastně už součástí toho standardního hardwareového řešení, když to nazvu takhle jako laicky. Jestli ti myslíš v podstatě z ROPS on-premises. Něco takového asi určitě. Touhletou cestou se asi vydávat nebudeme. Z ROPS poběží vždycky v rámci našeho hardwareu. S tím, že jeden ten kontejner, který aktuálně používáme, tak má 512 GB a asi 64 CPUček. Takže ve chvíli, my tam teď ten mod nemáme, teď máme to škálování omezené na 1 až 6 kontejnerů, ale to je víceméně jenom soft blokace toho, kam to jde dát, ale ve chvíli, kdy označíme klienta, že mu věříme, tak může škálovat v podstatě na plnou sílu toho kontejneru a těch kontejnerů tam může mít, řekněme, 100. Takže problém v tomhletom u ZeroPSu by dlouhodobě neměl být. Samozřejmě jsme na začátku, ale dlouhodobě je idea, že budeme podporovat i takové velké hardwareové nároky. A jenom pro zajímavost, samozřejmě instalace ZeroPSu jako takovýho, jenom já to musím říct, protože jsme to vždycky říkali, a je to strašně zajímavý, ZeroPS sám běží v ZeroPSu. Takže ty ovládací prvky běží v takzvané instanci 0, která to celý orchestruje, takže ZeroPS jako takovej nepotřebuje žádnou další speciální infrastrukturu pro to, aby mohl běžet. Stačí mu jenom ty hardwareové nody, na který běží i běžní uživatel. Je to teda vyčleněný, jako že nezdílíme ten prostor, aby tam jako nedocházelo k nějaký interferenci. A v podstatě nastartovat ZeroPS je jenom o tom sehnat ten hardware
a pustit náš automatický proces a za 10 minut je nastartovaný nový ZeroPS. Takže kdo ví, ale říká, že tohle cestou nepůjdeme, ne, samozřejmě jasně. Nechceme, chceme podporovat tu platformu jako takovou, ale samozřejmě, když se to bude líbit, tak ZeroPS je možný provozovat na běžném hardwareu a to jeho spuštění je relativně jednoduchý. Super, za mě vyčerpávající odpovědi. Srigi, ty máš ještě nějaký dotaz technologicky, technický? Anebo i já jsem iba tak milo prekvapený, že takýto projekt vznikol v České republice. Všetci si asi tak pamätáme, keď přišel Digital Ocean a keď to bylo halo. Teraz takýto projekt máme tu na doma. Tak to se mi strašně páči a želám iba čo najviac úspěchů. Díky. Moc děkujeme. Taky. Moc děkujeme a budeme určitě rádi, když vyzkoušíte netrecept nebo kontribute, co tam máme. Pokud budete mít jakýkoliv dotazy, tak jsme k dispozici na Discord fóru a budeme se těšit, že potkáme co nejvíc lidí z nete u nás. A určitě budeme rádi za zpětnou vazbu jakoukoliv. To je to, co nás posouvá dál. Jsou to v podstatě ty klienti, kteří přicházejí a v podstatě na základě jejich zpětní vazby se to snažíme posouvat furt dál. Tak díky moc za krásné představení a já držím palce, ať je od vás čím dál tím víc a víc slyšet. A nejenom u nás v Čechách, ale v celém globálním světě. Tak jo, díky moc. Ahoj. Díky, kluci. Čau. Díky, ahoj.